Jo, vodárenský objekt, no. Tady se taky údržba nedělá. Logicky, kdyby se přece dělala, tak tahle neroste takový křoví, protože tady tak dojebaná ta zeď. Jo, dveře rezavý, mřížky rozbitý. To by mělo být zaizolování, ne? Kolem té budovy, to je taky nějaký zhrnutý, zesypaný. On není vidět, ten vrt, ale je, tady je na úrovni toho zadního sloupku od plotu, v tím ostrůvku stromů, co je až tam vzadu. Jo, takhle je údržba. Jak je možný, že tady rostou šípky, kozičky. Ta střecha taky vypadá opravdu zdravě. Tahle jim nějak vlhne zeď.